A jsem Michal. Ale je to kanál Vlastivej na rok. Ta. A teďka Michal chtěl něco ukázat svůj plán. Assassin's Creed. Pojď, baby! Oh. Kámo! Hej, vy na můžete dělat ten jump ještě jednou odtud? OK. Já bych to chtěl... Počkejte. To si děláte prdele. Pojď, slyš borec, si parkour. Ale dej pryč ty sluchátka. Můžej? Zatím jdeš mobil a ukázuje. Víte, a teďka já vezmu řízení. Tak jo. Michal další. Si dám na svičku. Dej si svičku nohu a rukou. Tohle děláme každý den na plavání. Na co ty kokos? Kliky. Háky. Kliky, háky, kliky, háky, kliky, háky, kliky. Tak jo, až, jo, takže pojď. Hej. Počkej. Aha. To my vždycky děláme. A víš, co dělá Erik? Co? To. On si dává tohleto. Takhle, úplně za zádem. Tady. A takhle stojí. Fakt? Prosím, hele, se na to nedíváš, Eriku. Protože nechci, aby to byla tvoje urážka. Erik vrací úder. V klech. Tak jo, teďka zase můžu já? Ještě tady bude nejepičnější bát. No tak jo, teďka Michal bude nejepičtější. Hej, vyčistíme si nohy. Počkej. A ještě poslední, jo? Počkej. Dáš poslední? Jo. Jestli jste si mohli všimnout, mám docela... Ale tohle co fakt dělají. Jo. Tak jo, už konec. Takže teďka budu já. Natáčíme 3 minuty, takže dáme střih. Takže O Makarena, jo. je tam, žej? Baby, už jej? Jo. Boja, takže já se budu cvičit. Víš, že jsem dal přitom tamto, víš, že jsem přitom dal to, pauzu. Ale minut už to natáčím. Ty vole, jdeš do prdele. Hlavně nohy a ruku. Ty bře, takže... Ty jsi kokr špatně. Ty Spíš si kokr špatně. moje ruka. A teďka už dost. Do piči, my můžeme jenom 6 minut a 30 vteřin. Jak to? No, protože to tady je. Ukáž. 6 minut. A můžete se těšit, dáme tohleto video na YouTube, jestli se někomu bude líbit a dá tam vlastně tak
vy dáte 1 000 nebo 20 000, tak jako fakt uděláme něco bombarda. Jo, Bombarda. Zkusíme ze školy, anebo na školu hodíme atomovou bombu. A nebo... Dáme se někam nějakou atomovku, nějaký letadlo s atomovkou, že já bych ale. A nebo si vezmeme pivo a vypijeme 1 skleničku jen pro vás. Jen pro vás, když vy dáte Ne, buď dáte 10 odběrů. a nebo 5 000 odběrů, a nebo 1 000 lajků. To fakt jako pro vás uděláme. A uděláme ještě jeden challenge, to je, že za jeden den musíme sníst co nejvíc sladkosti. A když párko třeba potkáme jednu spolužačku, tak se budeme snažit jí zbalit. A jedině pro vás. Jen pro vás. Za 100 odběratelů nejdřív. A nebo za 1000 lajků, anebo za 5000 odběrů. Tohleto, když vy překonáte, tak vám tohleto splníme. A jde na to! Už Michale, Už to víc nejde.